Dobrze, mogę się nie. Dobrze. Thank you.
hráče, nikoho. Nemá ani hráče, ty vole. Ty, půjď. Vlasti! Pojď! Tady může. Dobře. Dobře, tam. Sidí dál! Vyhraný zápas to bude. No.
Tak.
6. Ale lepší už to nevíme. Ale lepší už to nevíme. Ale říkám, já nevím, s kým to hrál. Jo, to jsme tam myslel, nevím, že to je v tomto pohodě. Báďo, musíš chytit třetí, vole. Co se vrátili? Prostě, zápas mají teda na to, vole. Tak Báďo chytí třetí a pak tam bude. Ne, aby to vyšlo.
Jeden si vymění a pak někdo? Váči! Má jenom tohle. Nedá. Zebáčo, dobře. Prle, to bylo malý kluci. Koukejte jenom vy dva. Tak to nemusí. Tak kuličky udělejte si jule. To to Báďo, když to chytíš, tak výborně, tak je. Karta se obrátila. My teď musíme být. Nevím, dejte lovku, jak dá napravu. No to nemůže. Tak vlastně stačí dát jenom gola. Vendy, stáš to! Trefí zařízení. Tref branku aspoň. Nechci, nechci. Já se setlem. Už je na etiketko. Etiketa. Co je, co? Máš půl litr. Štěstí. Blahé. Ne, ne, pojď. Tak, na body. Ty hole. Já si se mi to vypadá, že to bude nevím. Dělá, dělá. Odešel. Jdu čas na čáře, ty hodně. Ty už to dej, ty vole. A teď to přijde. Kdo nedá góla, jde za Bčko zítra. Takže lovka hraje. Vlčák hraje. To si děláš prdel, ty vole! To je normální, ty vole. Báďo, musíš chytat. No vy vám to dávají také moje potnosti, ale dejte gola. Já nechci poklát. To je mačo za počkej. Světnáváte lidi. Ale teď to bude. Nedá. Báďo, dobře postavené. A Kostě, teď už! Do brány! Váďo, chytej! Jo! Hezky! Hezky, Kostě! Oni ti nechávají někdo...